chat, sledujte, jak se zabíjí, vypař na mě v okně, jenom s díglem, jo? Musí takhle běžet, tak spadnete dolů. Běžíte, jo? Tady musíte dvakrát udělat tak nahoru. Já jsem to udělal třikrát, nevím, ale to by mělo fungovat stejně, hele. No jo, jenomže on se nesmí uhnout, jo? Takže jak jsem to říkal, dvakrát takhle. A teď... On je na druhé straně, jak jsem očekal. Okay. Ne, vůbec se nebudeš mutovat, Wolfe. Ne. Ježišmarja, on je tady ten kit. Na ten Marvel. Jigas lidi! Hezky, no jo, to je... To je prostě... Ty vole, neskutečně. Výborně, my friend. Ty, výborně. Co, kurva? Toho druhého netrefím, jo, 82 ve dvou. Ty veďka, mi tady hraje u stánku od nedvědu, vole, kámo. A od teďka budeme dávat kolo jenom zpěvem, jo. A o kořice, sta jako žádná ze staroubená je starou máma. Samotný na světě, sotva pletu nohama. Ano, ano, a máme to tady. Terka si zaplatila písničku za 50 Kč. Bruno, dávej flashlight. Že prej jeden flashlight, to je křížek. Dík, Terko, zapadej, dík za donate. Ale já mám zrovna rozbitej jukebox, Terko. Bohužel mám zrovna rozbitej jukebox. Ježiš, já jsem se malem posral. A bo, tam to celý je. To je modrá verliba. Pořád krásná. Taková modrá a jasná. A mířím do hluby andělů, tvojí paměti, ale... A děkuji za vipo. Znovu schází. Hoří letadlo, šalalalala. Co tě to napadlo, šalalalalala. A co máš proti banánkovi? Proti banánkovi nic, ale proti banánům, jo, banány jsou hnusný, smrděj, no, a nedá se to jíst. Ježiš Maria, tak se toho to asi dotýká, ne? Buď trošku citlivej. Rem, hyper. Hyper. Jaká už se teda ukáž. Se dobrý. Mohlo by být hůř. V černobylské elektrárně zařvali jen dva lidi. Aleksandr zařval, vypni to, a Ivan zařval, nejde to. Hyper jak svině. Legendárka! Robina! Woohoo! Wow, gole. Yes! Cg. To byl hodně uchylený obličej. Věc já neumím. To je kurde ten. Tady máš 30 korun, ty píčo, zmrde, čuráku, kokote, jebloňu, koňomrt, zlom si nohy. Umři na varlata, ustřihni si špičku penisu, ty obřezaná mrtko. Píčo, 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 píčo. Píčo, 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 píčo. Málo.